Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
památeční den dušiče. Já doufám, že je dáno a bude dopřáno pokračovat koncerty i příštím rokem, že tenhle ten není úplně poslední. Na programech na té jedné straně vzadu máte soupis nadcházejících koncertů, které jsou ještě chystány teď na listopad, respektive prosinec. Jsou to většinou koncerty jubilantům a koncerty cyklu skladatelé dětem děti skladatelů. Tak přijďte a přicházejte. A děkuji za to. Děkuji.